Nechcem. Tak. 500 metrů je informační centrum. Zůrem oni ulic a provoz tak nížo. A chtěli hrně milovat, oni jsou se zby. Na ulici lajci si s ním se bolaví. Jo, ulice je jako sem. Tu se máme nejde si nohej. Jo, ulice teď patří sem. Na si právo na, no problém. Nikdy jedinej hůz. Jak často všechno zkazí. Poprus je, když je den. Druhýho duš vrazí, jinde zase večer, slzy provázej, to malý lidi zvládala, z tomu odkázej. Usmějte na mě. To není smích, ty jsi se tvářil jak kyselá okurka. Thank you.
To nebudeš takový sráb. Ty jsi ale hrdina, děj, lez do té vody. Lez do té vody. Červený to asi nebude zrovna ideální. Proč?